mig gjorde jag. Fan, han har varit nöjd och sovit på den. Jag tror inte att jag har varit. Nej, du vet. Det här skryter han. Nu är jag nästa på en kaffe. Tomu stejně kulu nerozumíš. Ale bež teple. Tam jsou okna. Už je krajská soutěž. Čipnu a nechám si to v kapse. No, tady jo. Máš Harryho, vole, ještě. Nevíš, vole. Příští rok, když si no, bude jasný, to, vole. Běháte po to, víš. To, až jo, tohle je, vole, mor, vole. Z těch obranců, kde se máme. Fandu bys mu dal kamkoliv, vole. Ty vole, nevím, myslím, že ne. Jsi bych chvíli dovnitř. No, no, no.
Teď jo. Musíš hned po zápase odjet. Tady je zamkla? No, už jde jen za... Zamykal jsi? Ne. Abych věděl. On měl vyhrál všechno zase. Myslím, že jo. Tak ty asi vyhrál celý, ne? No, on říkal asi, že jo, člověče. A to dlouho vejíš? Já nevím, jak to funguje. Já taky ne, ty vole. Já si myslím, že ne. To je taky divný, ne? To by nemohli být.
Oni tam mají nějaký hradičák nebo něco takové? Něco lepšího, ne? Nic. To mají jenom jako to nový město, Jaroměř. No, nevím, ale fakt netuším. To jsem koukal, jako bych tam více. On to komu to bylo trapný, no tam. Myslím, že tady bylo. No. 20 bylo, nebo byli dostali. Tak. Víte, sluníčko to koukí. No, by mohlo. Takže se mě to bude odrážet, ty vole. Tréninkovej. A to bylo jak s těma černíkovicama, to bylo to samý. No. To bylo úplně bez emocí, bez... No úplně, no. Úplně jako... Jako že koukalo 20 bylo, lidí a jenom jako... Že by to bylo derby, ne? Jako trénink, jo. No, no, takový fakt jako úplně... Demítka? Dolů, ne? Sedmička? Meťu si myslím, že jde dolů. Nebo tam devítka? A hele, devítka ne, dolů. Devítka? Devítka dolů, dolů, patnáctka nahoru. Počkej, u nás? U nich. Ne, u nich. Devítka dolů. Devítka dolů. Dolů. A patnáctka nahoru. Patnáctka, jasně. A u nás taky někdo? Ne. Jo, ne. Tam, jo, ne. Ne. Ještě ne? Ne. A jsou tam dva připraveni. Už to hlaš? Taky, patnáctka, ne? Tam má pomalučku, nebo tak. Devítka dolů, jo. Devítka šla dolů. V 50. minutě hosté střídají, výzeliště odchází hráč číslem 9, Rakuš Radek, a nahrazuje ho s číslem 15, Novotný Šimon. Dobrý, ne? Výborně. Tam půjde 21 dolů. U nás, to je 21, myslím. A pětka nahoru, ne? Okay. Máme tam pětku? Pětku máme. Jo? No, tak myslím, že pětka poje nahoru a 21 dolů to má, ne? Aha. Takže nosek nahoru. A 21 je super, ne? No tam půjde. No, jasný. 21 je lebeda. No, ale tak ještě to neukázal, tak já nevím, co ty to píšeš. Ale jo, ale má to tam. No, no má, ale... Lebby a Brandy dolů, jo. A počkej, jak lebby jde za koho, vole? Za tu pětku. Za pětku. Za... No za Pavla Naskovýho. Lebeda. No. A to druhý teďka už tam nahází. Marta, kde? Marta, kde za Brandejse? Jo, jo, asi jo. To je tady. To můžu dlouho nevidět. Ano, pradětku. 60. Končí to musím hlásit, vole. No. Jo. Jasný. Jo, dobrá. Jasný. Dobrý. 4-1, jo, 60.
Jo, dobrý. Tak jo, zatím, čau. Střídají domácí, když hrací postu odpustil hráč s číslem 21 Lebina Michal. Nastoupil hráč s číslem 5 Nosek Pavel. Hrací postu opustil hráč s číslem 6 Brandejs Lukáš. A nahradil ho hráč s číslem 15 Barták Adam. Musíš se to naučit. Jsi se jednou na to dal? Koukej na mě. Všechno je třeba odborníkům. Já jsem to řekl někomu. No, já taky. Třeba odborníkům. Pásalo Bčko, vole. Pátě, já jsem říkal, že mám být výborný to, vole. Já pak musím rychle zmizet, víš, ať budu nadávat, vole. Vidí hostující hráč s číslem 23 Hanuš Tomáš, žlutou kartu. Výbornej, výbornej. Doufám, že s tím je spokojený. No není. To bych to neslyšel, ale půjdem, že myslím, že to musím. Jsem mi to po něm laká sekná, ale ještě. Přesně tak, no. Hlavně jsem zastavil čas, ty vole. Promiň. Já jsem si to všim po 5 minutách, ty vole. Jak jsem to mačkal? Jo, jak to čistil. Tak to zmáčknul? No tak to zmáčknul, ty vole. 5-6 minut mě tam chybí. Rozpis, ne, vole? Jsem dělíš takové skřínce, tam je rozpis. Ty máš klíče, tebo, tati? Jo. Kam se chodí? No, takže tam se vždycky jenom podívej. Můj to vždycky psal. No a teďka už to prvě, si nepsal, aby na to zde nějaký nemusel prvě myslet. Dobře. Tak takhle bych myslel Zdena. Zdena náš. Ve skřínce, jak jsou klíče, nebo? Ne, to je jak tam ta vitrinka. Vitrinka venku, jakože. Jo, venku.
dám cigárko, pivínko do šatny. No samozřejmě. Za 500, vole. Jako kapitán za litr. Oni si to neschrýnou, víš? Daleko dálky volej. Slyším ani, že píská, ty vole. Nevýrazný je. Ty vole, střídání. Ajaj. 11 dolů. Vyjde to, jo? A 12 nahoru. Těžký, těžký. 11 dolů. A 12 nahoru. Ty vole, jak je nervózní z toho. 11 dolů. Tady je Michalička, vole. 12 nahoru. Zelinka, vole. Takže, počkej. 70. minutě hosté střídají, odchází hráč číslo 11 Michalička Lukáš a na hřiště přichází hráč číslo 12 Zelinka Lukáš. Jednou švěřím děti. Ne, ne, ne. To se nemůže jako kameraman. To jsem chtěla přiběhnout a na mě, že tu u rybníka otočila, ale již moukla po třetí už. Že bych šel k sobě? Se odmrznout. Nevím.
Fede 2-0, Hradec 0-0 a Jablonec 2-1, že? Daleko, ty vole. Koukej, ale zase jenom Jára. Střídají, odchází hráč číslo 14, Špás Jiří a na hřiště nastupuje hráč číslo 20, Hanuš Radek. Doufám, vole. Ještě. Jo. Asi jo, než tam už nebylo podvod, už tam naše víc, už asi ani není, vole. Červa nechtěl. Volím, ten na to jebe. No. Červ hrá s váma. To byl snad krk.
Myška, co pak? Jsi hotovej? 4-1. Byla teplá vodičina na tý studená, víš? Takže ideální stav zmizet. Hmm. Až oni přijel, tak já půjdu dolů, víš? Přesně tak. Jako fakt? No jasně. Jseš čůrák. Takže jsme přidali pak, když jsme na boileru. Hrozný. Právě. No, nevím. Co je sláděl obou nějaký mrtvej? Nevím. Byl nějaký nemocný a teď nevím. Dlouhodobě, ale. No. Už to bude skoro měsíc. Jo, proti ty rovni tady, ne? No. To měl ten kotník, že si udělal pak, že byl nemocný. Tady kouřil? Tady jako fotrovka než menší To byl Gajda? Vrať se zpátky. Nebo za něho vždycky tohle to dělal, vole. Ten vždycky... trefoval rohový prapor. No, ten vždycky vystřelil, až to vlastně druhé. Malýho Mika. Tak každý den není posvícený, ty vole. Máš tam lístek, ne? O. Krásný divo. Byl. Brandy a on to je takový pomalejší. No, no, no. Se to nedá zrychlit, víš? Pojď sám, zakončí! Ty píču. 83. minutě, domácí zvyšují. Nesmějí se, když to říkáš. Vedení na 5-1, když vrátí střílu 22. Motl David.
teď, vole, to je vole, rozvášníš, ne, vole? To je miláček, vole. Ty vole, to ustřídat. Ty vole, člověk nemá chokou, ty vole. Ani si nezakouříš, víš? To člověk furt maká, ty vole. Jednou přes oku na to dal? To je horší, než na hřišti, ty vole. Cože? No ale kdyby to viděl poprvé hoku, tak jsem moc nesmál. To byl takový nervózní. Ty vole. Zranění. Je vůle. Vítr, víš? Dobře, si je vypítal. Lidé doma se střídají, všichni opouští hráč číslo 10, Jarda Jeroš, a nastupuje hráč číslo 16, Matouš Prokop. Svoje tělo, jako když hraješ hokej, nebo hráš hokej, kluž ven, vole. Samý, ty vole, se jenom jí obout, ty vole, do kočí, vole.
Co ty vole? Ale ještě to dopadlo takhle, ty vole, to vypadalo, že mu to mělo, no. Vole, víš jako... No právě. Ještě to dopadlo takhle. Kolik na tomhle terénu, vole? Ano. No, asi ne, čověče. Já myslím, že budu mít tady. Jo. Poši, jedu. Zdravíčku, čau. Já tě mám teda vidět, jo? Jo, to si dejte a... A nemusíte na mě čekat. Jo? Dobrá, dobrá. Nebudu hodit, já pojedu auta. Ne, já bych se pak neměl dostat pondělí. Nejspíš. No. No právě. Za chvilku. Jo. Aha. Jo. Dobrá. Tak jo. No, trošku. Teďka tady svítí sluníčko. Desítka. Prosím tě, hraj a neřvi, vole! Tam má desítka. Tam máš desítku, tak nevím, co bekáš. To nevím.